Takže čau, máme tady na tomhle kanále první hororovku a je to hra od Puppet Combo her, což jsou naprostý magoři, mentálové a podle mě i násilní vrahové. Jejich zvuky pak používají do svých her a tohle hra Stay Out of the House. Já to nechci hrát. What time are you getting out? 6? Want me to pick you up? Yeah, it's too far to walk. As if. I'll have a beer for you later. Have fun. Ne, nepouštěj mě, prosím. Tak bude mít zábavu, jako No ty vole. benzínka. Tak to ne. Tam je les, Ono jak můžeš je- vlízt tamhle dole, Jo, jo. jako. Ice. No jak to máš je tupé, set na grafiku, no to je 3krát děsivější jako. Dobrým pane, čenčou, kace. Zapalovače? Pěkný zapalovače 2D. Jo, už nekouřím. Bagetino. Ne, donaty, jasně. Musíš si promluvit s ním. No tak ne, tady ne, prosím. Proč dokázali ty vývojáři udělat horory z obyčejného skladu? To máš větrák. Koště. Co musíme udělat? Monitory. Ne, už kde jsem byl. A teď už se ho tak nedostaneš. A jsi v bludišti. Nemůžeš. Běž zpátky. Ne, tady jsem byl! Tady. Počkej. Tady běž. Já jsem nebyl, nebo ta hra za mě si dělá prdel? Ty jsi nebyl. Ty jsi nebyl, hele. Počkej. Ne, tady ne. Tady. No konečně pán Já to jsem našel. Ty vole, tak tohle fakt bude těžký, tak to ne. Jdeme si zahrát v videohru. Jo, zahraj. Yes. Já tam bojím. Ty vole! Jsou kreténi, vole. Běž do klece, běž. Do klece. Jo. Factory Room 1. Co to je? To jsou modrý dveře, ano, potřebuji modrý klíč, na to potřebuješ. Tak to možná tohleto. To spodní? Ne. Ne. Exit. Jo, Co? co to je? No, je tam můžu vylíst. To já to vůbec nechápu. Ne! Tady zkusit. Ty vole! Já se lekl. Abych tam. Tam jdeš. Ne! Do toho konce. Do Já se lekl i debilního automatu. Máš život ještě. Já to nechci hrát. Jdi tam, běž tady do konce. Jdi pryč. Jako tady? No. Tak nemůžeš. To nejde. Vem klíč ještě. A to mě bafne. Než neblafne. Ty blafuješ za chvilku. Zhoříš. Má to vůbec nějaký smysl? Ty do prdele! Ne! Až život ještě máš. Ještě jeden mám. Máš tam krev po sobě jako. Jo? A to uklid, ne? Ne. Má to vůbec nějaký smysl tady tu hru hrát, nebo ne? Já nevím. Ty do prdele! Já na to saru, nebudu to hrát. A co tady musím dělat? Jdi se pokecat s prodavačkou. To je prodavač. To je jedno. Just in time. Hurry up and punch in. I've got a hot date tonight. Bullshit. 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 Já hraju za ženskou. Jo. You wish. Come on, I've gotta go. Come on, this is no time to talk. I have to go. Ní. Co tady musím dělat? Máš si, říká si, máš dát tu směnu. Si dát takovou tu kartičku. Kde ji mám? Kde jsou píchačky? Tam vzadu. Jak jsi ztratil. Tam jak jsi ztratil. Ne, to to je. nechci. Slyšíš ty kroky? Hej, Tam. proč teďka nic neslyším? Já jo.
Kde jsou ty? Tady. Myslím si, že on blízká ještě. Já se bojím. Vrn, kár. Bír. Mňam. Co? Pomozte mi! Pusťte mě ven! Můj hrát videohry. Já nechci hrát videohry, já Tak se bojím. zapás tam jdi a... Čekej. Tam máš kamerku. Čau. Já jsem to udělal, jo, pravým tlačítkem. Tady. Na lídy. Tak, aha. Tak To zjistit nebudu. Jo, pošel. Jasně, on je rozbitej. Ní... Další. Sweep uvnitř podlahu. Jasně, co nebylo zaplacení, dát zpátky. A ty... A tam nemám klíčky. Velmi. Takže je podlahu, víš, kde je koště, ne? Tam vzadu. Jo. Ne, já tam nechci. Nic se ti nestane. Ne, já tam nechci. Kde je to koště postraný? Někde. Tady. Tamhle. Pivo. Ne! No a sweepuj. No tak to je gameplay jak Můžeš svině. stát na místě, jo? Nebudeš stát na místě, když tak. Aha. Jo, to stačí držet, aha. Ej, to je čistý, tady nic není. No, tak už to skoro máme. Jo, přesně Ale tak. slyšíš auto? A jo, auto. Kamion. Tam There's a jo. customer coming. Dobrý den. Pivko. Pivo. Den, pane. Hi, can you give me $10 on pump 5? Jasně. Thanks. Zdar. Dejte se. Dej mu to tam, ne? Tu pumpu. Co? Tu pumpu. Kde se to dělá? No, co jsem měl? Tohle? No. A. Jo. Aha. Tak, co tady máme dál? Vrátit ty věci na to. Jo, věci, tak to tam dali do piv. Nějak. Tady. No. Tak. A. Tak. Dobře jsem dal to. Jo. Už jede auto. Už jde auto. There's Další a customer zákazník. coming. Máme zákazníka dalšího. Zákazník. Jdem, paní. Hi. Can I help you? Yeah, I just need some cigarettes. Jasný. Okay, which brand? Banshee Red with filters. Jasný. Thanks. Tak dával prachy. Oh, hey, can I No. use the bathroom? I can open I it. can't open it. Že jsou zamčený. Well, that's weird. Prachy. Koukal neudělat. Tak. Vrn. No. Pusťte mě ven, pomozte mi. A dodávka. To je on, ne? Jo. Dodávka. Dodávka, aha. To byl nějaký milý pán určitě. A ty když se jednou točil. Co to je? Co děláme? Kam jede, z jakých korálů jede, vole. What the fuck? Ne, musíte si koupit benzín. There's a customer Ah. coming. Yes, customer. Customer. Dobrým pane. Co byl za afro, ty? You're here all alone. No, my work. Ej, To se ptá na tu otázku. Já mu No. budu kecat. Ne. Ano, Coworkers in the vole. back. Já si říct ano. Ne. Kam jde? A proč chodí?
Hej, puste mě ven! Koukej na něj Ta- týpka, vole, co dělá. Co dělá? Co se bere pivo asi. Tady nemá auto, debil. Přeje pěšky, ne? Na benzínku jen tak? No. Pro sírovýho mlsouna? To neděláš normálně. Ne. Že jdeš na dálnici, pěšky, po sírovýho mrsouna. Jak se mu třepe afro, to je super. Aha, hodně dobrý. No, pojď sem, vole. Piv, paf. To je jak zpomalený film, ty vole. Aha. Tak dělej. Šel na tebe hodně zapalovač. Bych mohl. Carrera. Hej, jsi tady sám? Ne, všech jsou vzadu. Ale já si myslím, že můžu muset vyčít. Proč šumí do těch kamer, vole? Si Lukáš si fungujou. Čau. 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 Tam máš donuty. Můžeš si sníst. Dám ti slevu, pokud mě nezabiješ. Teda co? Pivko, no. Pivo. Lach. Lack. Já to nepřečtu. A pivo si jdem a peníze mi dej. Čau. Čau. A už mě pustíte pryč? Ne, poslušaj, Kam já jde? jsem tady dokonce života. Týpek jde zapálit benzínku. Týpek je sus trochu. Tak možná teďka si, že A můžu teďka můžu jít ven? Ne, nemůžu. A ten zadek půjde? Nevím. Jo, co jo? Teď můžu, jo? Konečně. Hej, tady je šachta. Ok, tady nahoře. A jo? Ono. Ok, tam. Co by si na záchod, tak ok. Tady skutečně jsou hajzlů, ne? Nothing special. A co to nějaká šachta tady není? Šachta není? Tady. Je šachta. Ven, šachta jenom. Hej, zkus utíct. Utečeme? Utečeme. Jdem dolů. Tam mu tu něco je napsané. Tady. Telefon. Jdeme na to. Aha. Elektřina. Aha. Hitboxy. Hitboxy. A už to jde? Oh no. Shit. A do prdele. Oh no. Oh Ono. no. Ono. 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 Tudy musíš. Tudy? Aha. Tady je. Hej, tam někdo byl. Tady jako tam. Já tam nechci. Tu prdele! Pomoc! Co prdele! Já nemám staminu! Staminu nemám! Ona je Prdele! To jsem posral, ne? Vyzněla, no. Ne, tam jsou nějaký... Ne. Se asi měl stát, a tam s čím asi. Finally awake? To se asi měl stát. Sleeping most of the trip. You know I hate road trips. Já jsem nějaký zhůlenej, ne? Okay, sleep all you want. I'm going to stop soon for a bathroom break. No, dej zase na pauzu. Odechcat. Jdeme, chce vychtat. Brandon. To je zůlenej. Co to je za hru? Jsi zůlenej prostě. He, už nejsem Brandon? zvolený. Je, co? Brandon říkal. Get out.
Já si myslím, že tohle necháme na další díl, protože Jo, dneska že už to mi to ví. stačilo a Protože můj brácha je jestli nebudu mít srdeční, posranej a nechce hrát. jestli nebudu mít srdeční zástavu, tak to bude zázrak. Tak zatím Čau. čau. Ahoj. Příště se koukneme na ty záchody tam. Jo. Čau.